Můžem? Pozor, babička skáče. Maruško. Nebolí to na to bříško. Mám tě podržet? A po nožičkách skoč. Prosím? Vem si hada sebou, klidně, ten uschne. No, Je to na stole, jo, vezmu si to. Maruško, skákej po nožkách. Ukaž. Ty, tak to zase. Ještě? Ještě? Řekni, že zatím stačí, ne? Co to má? A hop. A hop. Ty mokrý nohy. Hele.